Tohle video je zase z YouTubeka, z mýho kanálu, které budete odebírat. A jinak teďka bude malý vyprávění o tomto videi. Tak, začínáme. Byl jsem ještě malý kluk, když mi začali mizet kamoši, kteří se semka na tohle místo vydali. Snažím se já jednou najít. Byla tady jakási příšerka, která po mě lapla, ale já jsem jí se snažil utíct za poledlo. No, teďka zmizeli ani moji rodiče. Jde po mně. Viděl jsem všude po bárku nápisy, si jdu po tobě. Tak. Já teďka se snažím najít a zlikvidovat tímto kůlem. Ať je to cokoliv, tak tohle rádio jako jediný působí. Tak. Musím se pokusím najít. Tak. Video začíná právě teďka. Kde si ty malá potvůrko obludala? Kde jsi? Neboj se, já tě najdu a zabiju. Tady zmizel můj první kamarád. Tam potom druhý. Všichni mizeli tady v tomto okruhu. Myslím, že je to okruh smrti. Já se tam teďka zkusím vydat.